Ahoj, dneska si ukážeme, jak si vysadit jarní truhlík. Zeminu si tam na tu jarní výsadbu, vlastně i potom pak i na tu letní výsadbu. Vždycky všechny měkčí, trošku si to udusám, tu zeminu, ale není potřeba. Vždycky tak nějaký hyacint, i ten hyacint to má, akorát u toho hyacintu to nemusíte až tak moc rozvolňovat, tady je to dobré. Tady mě třeba chybí i růžová barva. Ten truhlík si vždycky můžete klidně i trochu zmáčknout, aby se vám, protože oni, jak ty truhlíky jsou teďka měkčí, nedělají je už tak tvrdé, jak se dřív dělávali, tak se vždycky rozjedou. Tak nazdobit si to můžete, jak chcete. Tady já si sundám rukavice, protože to už já bez rukavic nedávám. S rukavicema nedávám. Tak a mám tady mech, tady má